komedii plnou humorných situací i životních zvratů připravilo na sobotu 13. dubna Kulturně informační centrum Velešín. Divadelní představení Všechno je dovoleno zahráli divákům známé herecké celebrity Ivo Šmoldas, Michaela Kuklová, Miloše Bittnerová a Tomáš Krejčíř. Je to letní komedie o dvou manželských párech, který se předtím neznali a jedou do Chorvatska se seznámit, a to z toho důvodu, že jejich zlomyslné děti se chtějí brát, jo, a tak chtějí jako ty tchány a tchyně nějak dát dohromady. No a nebudu prozrazovat, jak to dopadne. A to představení máme hodně rádi, protože nás baví a že se kolikrát jako smějeme možná víc než diváci občas vnitřně teda neúplně. No minule se nám povedla taková v závěru, že se nám odboural Ivo Šmoldas, on se tak jako někdy takhle odbourá hodně a pak nás trhne jak lavinu, protože to se nedá ustávat. Takže se bavíme. Mě baví moje zaměstnání právě proto, že se chodím bavit. A to Chorvatsko, je to vaše oblíbená destinace? Jo, byla jsem tam mockrát. A vlastně tato divadelní hra vznikla na můj námět, ale že se to odehrává v Chorvatsku, to už vymysleli autoři a dobře to vymysleli. Představa hladkého a nekonfliktního seznámení rodičovských párů vezme rychle za své. Z jadranské idylky se rázem stává balkánské peklo a laskaví rodiče jsou z ničeho nic připraveni udělat vše proto, aby ke svatbě jejich potomků nikdy nedošlo. Já doufám, že nezažiju nic z toho, co tady hraju. Kromě toho, že teda jako v příštím životě si samozřejmě chci vzít Tomáše Krejčíře, že jo, to je úplně jasný. Já ale si nejsem jistá, že ten příští život bude, jo, takže si ho možná nevezmu, ale já ani nejezdím do Chorvatska. Ale pro mě tohle to je taková zajímavá zkušenost. Ale rozhodně jsme rádi, že si to tady můžeme ve Velšině zahrát. Já hraju takového intelektuála, prostě hokejovýho trenéra, čímž nechci říct, že hokejový trenér jsou pitomci, ale prostě já mám trošku nižší IQ, no tak asi tak bych tu roli popsal, no. Hraju prostě sám sebe trošku. Sál kina ve Velešíně byl vyprodaný a diváci se bavili do posledního okamžiku. Během představení si všichni patřičně procvičili bránici salvami smíchu. Dobře. Já si opravdu na sebe namaluju modrou čáru a středový kruhy, aby si mi aspoň občas věnoval pozornost. V obecenstvu měl své početné fanoušky Tomáš Krejčíř, který pochází z Českých Budějovic a na jich Čech se velmi rád vrací. Prostě jižní Čechy jsou nádherný, je tady jako nádherná příroda, jsou tady rybníky, jsou tady hory, jsou tady města, krásná historická, jsou tady krásné holky. No tak jižní Čechy, tak nenadarmo je to taková vlastně snobácká destinace nejen Pražáků, ale je to taková zaslíbená část České republiky, je to krásná končina jižní Čechy.